Jo, je kousek. Ne, prosím. Ježiši, jo! To nemyslíš vážně tohleto? Krása, all in one. Takže nás lidi, já jsem Citron a se mnou je tady Marvex a taky Porty. Ahoj. Čus. Vítám vás u hry Golfy. Tohleto jste ještě u mě na kanále neviděli, ukázal mi to dneska Marvex a myslím si, že by se vám to mohlo líbit. Takže pokud se vám to bude líbit, určitě zanechte palec nahoru a my to rádi natočíme někdy znovu, ať v téhle nebo v jiné sestavě. Hele, yes. Zapni kolize určitě a jdeme na to. Yeah. Na to. Hoďte ready všichni, i ty Porty. Pojď do toho, neboj se. Aha, já jsem otevřel chat. To neotevírej. Nečetuj s lidma, jsou toxičtí. Nejde. Blbečku. Lomeno ready. Tak, obus, lol. Myslím, že podle barev jasně poznáte, kdo je kdo. O, škoda, to mohlo být na jeden. Jinak je to klasický golf, všichni to pravděpodobně znáte. Nejvíc zasahuje 12, takže doufám, čekáš, Marvexi, že k tomu nedojdeme. Já čekám, ty vole. Dělej, tam pinkni, prosím. Jen ho poště uchni. Buď hodnej. No. Tak, můžeme se zatím pokochat. Tak to bylo pěkně nebylo. To byla instantní karma za ten tvůj smích. Total, ale kálo, ale úplně. Yes, to bylo cool. A mě se tlíbil, ale Citron se směje. A je to super. Tak já si dám Včko, já se podívám. Jo, úplně jednoduchá mapa. Hole in one! Hole in nic. Hole in shit. Škoda. Hole in two, wow. Co ty jsi skryt za Citronem? Pěkný. Ale vy jste zohnal Citrona, že jo, teďko? A já jsem jako vždycky poslední klasika tady už. Ale nechalo mě to nahoře, takže dobrý. Dobré, to je pohoda. Teď rád nahoře. Samozřejmě. Pat! Jo, kousek. Ne, prosím. Ježiši, jo! To nemyslíš vážně tohleto? Krása, hole in one. Ještě jak mě musel trefit ten idiot. To bylo pomylem, ty idiote. A tak jako ono by mi to stejně jako nějak jako neuškodilo, ani nepomohlo. Neidiotujte tady, jo. Tohle křesťanský kanál, klídeček. Ježíšku na křížku, polib mojí kouli modrou. Přesně to můžeš říkat, to je v pohodě. Ne. What? Nedostřelil jsem. To je v pohodě. Podruhý jsem nedostřelil. Tak to takhle. To už není tak v pohodě. Dobrý. Dobrý, na potřetí už to vyšlo. PAT! Jen tam zůstaň vzadu, Porty, v klidu. Jo, děkuju Ježíši, citrusy, dobrý. Mám to. Porty, pojď. Porty, pojď k nám. To už není sranda, už to dohraje. Pojď, přilož koule k dílu. Porty, už fakt není sranda, dělej. Porty, no tak. Oh, hezky. Šikula. Už nejsem poslední. Tak já taky ne, že jo. Jsem spokojený nyní. Kéž by to mohlo říct i Porty, že? Jo, já jsem. Jinak dal jsem si tu hru do češtiny a docela fajn to mají přeložené. Jo. Nestěžuju si. Pohoda! Jedu fakt hodně pomalé, kluci, možná jsem mohl dát větší. Oh shit, ne, tady díra. O ne. Ty jo, dáme to takhle. Ne! Dáme. Já jsem do díry, hoši. Do díry jo, nebo ne? Tak ne. Do díry jo, nebo ne? Marvek si pojď k nám. Do díry jo. No já chci, už mi to nejde. Ale jede ti to. Tak. Nice. Nakolik to máš, Porty? Na tři. To dá Marvek taky určitě. Na tři to mám. Tak ne. Já bych to dal prostě na 4, pokud se mnou souhlasíte. Nemusíš, jak chceš. Můžeš na 14 klidně. Já jsem chtěl nebo sám vzadu, víš? Jo, ale to je úplně jasný. Proč říkám 14, protože když dáte 12, tak říkal jsi, že to dá 14 bodů. What the fuck? Wow. Já jsem se vrátil zpátky. Lul. Která je ta správná díra, počkejte. Můžu to takhle prolítnout? Ta vzadu úplně. Hezky můžu. Tak já půjdu do týdle. Takhle bokem vyjedu. Už jsem taky šel. Já jsem to právě viděl. Škoda. Dobrý, na 4. A taky na 4. Na 3. Porty na 3, já jsem poslední. Tak já nebudu říkat, jak mi to jde. Jak to on červený 4 dole všude. Jak ve škole. Jak ve škole. Okay, kde je to? Za náma to je, dobře. Takže jo, takhle. Dá se tak ochcat? Asi ne. Já bych ani moc neriskoval, popravdě. Ne, co si děláte srandu, proč to tady je? Okay. No, tam jsem právě skončil taky. Tam je díra. Dvakrát. Já jsem spadl po třetí, jenom bych rád podotknul. Ne. Dobrý. Já ho praštím. Dobrý, tady to je v pohodě. Dáme to takhle, jo, pro jistotu, dámy a pánové, pro jistotu. No zdar. Sorry. V pohodě. Ne. Já musel, ne. Aspoň mě to připravilo hezky, jo, proč ne?
Do díry, jo, nebo ne? Ne! Na 7. Tak prej ne. Ahoj, Porty, taky seš mimo, koukám. Nic moc, jo. Na 4 se by se to mělo dávat, na 4 birdie. Ježiši, na 4 jo, tak to bych chtěl vidět. Taky. Tak Port 9, jste v pohodě? To je poslední teďkom. A co to bylo? Úplně dolů, pohoď, no jo. Omlouvám se, ale má koule mě neposlouchá. To je škoda. To je blbý docela, no, potom. To jo, protože alimenty budu platit já, tak. Tohle bylo dobrý. Dobrý. Pěkně, pěkně. Do díry, jo. Máš pořád jeden přede mnou, jsi v pohodě. Jo, no jo, tak super, ještě dobrý. V pohodě, v pohodě. 25, 6 a 7, pěkný. Kaš. Tu kam jsem vylít? Porty to fakt? Málem to byl hole in one. Tyjo, to by mělo jít. To taky jsem dral dobře. Mm. Hole in two. Ah, škoda, za ten rok by to bylo lepší. Výborně, birdie. Oh nice. Oh nice. Ne, za rok ne! Pojď. Ne! To je nepříjemné. Asi si to nechcete restartovat a postrčit mě, co? Ne. Tak teď nebudu první. Což je samozřejmě jen a jen dobře. A jsi poslední, to je taky dobrý. Tak promiň, no mám delší předehru prostě. Tak a jsme v půlce už teďkom, tak jo. Hele, tam to tady poletí. Zase si to radši zkontroluju. Jo, jasně. Tak to bych se asi neměl bát. What? Oči, hole in one. Ne. No jo. Blbej krystal. No jo, to se mi líbí. Ne, sakra. To je docela jednoduchý tohle. Jo, ano, to je velice jednoduché. Prostě z výchozí pozice jsem tam napálil. A citron jde dobře, pojď. Citron. Jsem na střeše, jo. Esky. Porně, citrone. Porty, zůstaň tam. Jo. Ha. A Porty jde, ne? Jo, to tě tam dá. No, teď už dobrý, teď už, i když možná to přeletíš. Ne, dobrý. Dobrý, pohodě. Ne, škoda. Mě předtím odpálil tady ty, že jo, ty zrychlováky, co tam jsou. Ale teď to tady nebylo dobré, nebylo. Já jsem sám spokojený s tou zrovna tou dírou. Tak teď to chce hole in one asi. Kaž, co to tady? Ty vole. Jo, takhle stranou. Co to je za vejmeso? Aha. To jsem se měl podívat radši tím Včkem. Proč jsem to udělal? Dobré. Proč jsem to udělal já? Pojď, udělali jsme to všichni, jsme kreténi. Škoda, já jsem doufal, že tě odpálím. To bylo ošklivý od tebe. No jo, no, tak to víš. To jsem já. To je život. Proto tady nemám webku v tom život, videu. Život, life. Všechno je all right. Tak, aha, kudy. Hele, tady ta osa díra mi přijde jako dobrá. Byla? Ne. Nebyla? Ne. Dobře. Jestli lžeš? Určitě lže, jdu tam taky. Cože? Tak. Pokud. Porty jel docela dobře. To je docela těžký tohle. Jo, bude tam. Nice. Jo, to bych mohl dát tohle, dámy a pánové, držte mi palečky nahoru. Držme ti palečky, pojď. Ne, jo. Nice, jo. Na tři, krása. Birdie. Krása, birdie. Oh yeah. Birdie. Já nevím, jestli tě doženu ještě, ale tak je tam pár map. No je tam dost map, kámo. To. Kde je finish? Ne. Aha. Oh no. Oh ne. Tak to chce hodně pěkně načasovat. No. Oni zádu blíž, hoši. Dík. No, ale je blíž, díky no tobě. Hell no. Tak to jsem nestih. To nestih. Tak to. Už chápu. Dobrý, to dám. Ne, to ne. Tam byla mezera mezi trámem. Rožek se trefil, sakra. Ach jo. Tak takhle. To nemůžeš myslet vážně, kámo, tady tu mapu. Tak nic. Ty vole. Dobrý, tak všichni na 12? Nevím. To ne, já to dám asi, ale je to těžký docela. Je na to málo času. Teď jsem dobře připravený. Oh, zase rožek jsem trefil, do prdele! Pardon. Pojde. Mně se líbí, že o toho mlátíte, o toho míčku, že neklikáte jen tak. Jo, no, to je super. Nemůžeš si to úplně tak připravit, že jo? No právě. Že prostě o toho fakt musíš praštit a víš, že seš blbec, když to dáš špatně. Ježiš. Mám to. Zase jsem trefil roh, já se na to vyseru. Ne, asi. Já vám doporučím, zastavte si úplně u kraje, jako já. Tak to je, teď to bylo úplně na hovno. Dobrý, nespěchejte, to je v pohodě. Jako jak máme nespěchat? A už vůbec ne ty Marvexy. No! Znova! Tak, ještě tak jsem na kolej, tři údery bych to viděl. No, pojď. Yes! Hezky, ale dal jsi to, dobrý. Na desátej.
Tak to nemá smysl, že bych to dělal já. Před citronem je to v pohodě. Pořád seš tam. No takhle si zastav, no takhle ne. Jak tě to ještě přejelo. Ty máš poslední šanci. Víš co, to udělám úplně random, já to kašlu. Nedělej to random, to zvládneš, pojď. Ale byl jsi k tomu asi nejblíž zatím. Ne, už jsem to dal tak čtyřikrát takhle. Blbý no. Ale jsi jenom za 10 za citronem, to je v pohodě. V pohodě no. Přesně, to můžeš dohnat ještě. Počkej, to není konec, aha. To je zase. To byla poslední. Počkej, co? Jak moc dozadu mám letět? Jo takhle, už to chápu. Počkej, kam máme hlavně letět? Aha. Jo, tak tamhle. To bude těžký tohle teda. Ne, mě chyběl kousíček. Počkej, jau. Do co? Aha. Do těch beden, co tam jsou, prostě musíš trefit. Jo, tak to Erko, dobře, to Erko není dobrý napadávat. Na zrychlení. Je lepší počkat, jak se to zastaví. Škoda je, tady nejsou nějaký bonusový to? Body za čas třeba, nebo bad, tak? Kam máme no. Jet, já to nechápu. Tady jak je citron, tam. Jo, tak tohle bylo těsný. Dal so? No, teďka na šestej to až dám. Ne, ježiš, blbý. O, dobrý. Jo, taky na 6 porty. Jo, Marvex na 5. Jo, vy to ještě nemáte, aha, tak dobrý. Mám to na 6, pohodě. Taky na 6, dobře. Porty na 8. To je hovno. Ne, to je jamka. Jíra. Víš, v čem je rozdíl? Jíra. Mezi ano, z jíry to hovno leze. Že do jamky můžeš něco strčit. Ježiš, to je debilní. Co? Takhle. What? Ježiš, já jsem dostal úplně tu nejhorší možnou pozici, do prdele! Kde to seš? Kurva! Ježiš! Aha! To je hovno! Jak to má člověk vyskočit? To tam? Jak jsi to zvládl? To je jednoduše. Nepřepadl jsem to. Aha! Jednoduchý. Jde to. Porty, jeď. Myslím, že to jde. V pohodě, ne? V klidu. Pěkně, pěkně porty, krásně jste to dali všichni. Děkujeme. Naštěstí na více pokusů než já. Což je samozřejmě jen dobře pro mě. Tak co to je těmka nahoře. A není strouk náhodou to? Mrtvice? No to ne. Tak to je šit. No tak už chápu, proč mu říkají mrtvice, kámo. Aha, tamhle ti to hodí zpátky. Já myslel, že mám jít tam, tak nic, no. Úplně chápu, proč je to mrtvice. Počkejte, já se na to... Aha, já nemůžu znova Včko, jo, můžu, dobrý. Jo, protože takhle. Tady jsi ty rampy ze šikma, že jo? Tak jsi idiot! Ty jsi idiot! Já jsem stal dřív, protože mě bouráš. Škoda. Vůbec. Ne, tak musím si tam zastavit, bohužel. Okay. Takhle bych to možná mohl dát. Jsem tam, no ale až tak na 5. Na 5, to je dobrý, já mám 5 teď a to jsem furt dole. Viď? Znám ten pocit. Hele, mám 6 a jsem nahoře. Aspoň jo, tady, že jsi nahoře. Je ještě jedna špatná jamka. No, do tý se netrefovat ideálně. Já si takhle postoupím, já už nemám co ztratit. Hop. To je ty špatný, ale to bylo jamce. Fakt o kousek. Hodí sem. Nice, dobrý. Dobrý, vedle. Marek, tam zůstaň Marek tam. Se. Dobrý. Jak čekal na video, ať to... 10. 8. Dá se. Hele, jednoduchý. Vlup. Vidím. Zkusíme něco takovýho. Wow, tak jo, tak that? Skoro hole in one. Tak já to mám na 3. Mohl bys to ještě přestřelit tak třikrát, ne, tak ne. Ne. Nehrozí, kamaráde. Porty tam levituje. What? Použij sílu, Porty, použij sílu. Tam dělat? Erko. No. A zkus už se tam nezaseknout. V zájmu tvých bodů. Pěkně, takhle jsi to měl dát na poprvý. Tak kdybych na poprvý, tak máš hole in one. To bych měl, no. Ty máš hole in three. Hole in díra! A kam to vede? Nevím, někam do prdele. Mě to vyrazilo úplně jiné než Portyho. Aha, tak náhoda. Nemyslím si. Mě taky, ty. LOL! Tak jsi kretén debilní! Sorry! Hádám, že mám jít asi sem. Do díry, jo? No, tak mě to vyhodilo. No, tak do díry, ne? Dal jsem správnou díru. To je základ úspěchu. Kde je správná díra? Já už ji mám, čau. Čus. Je, sorry. Na 5, no, nic moc. Ty, já nevím, kterou mám teďka použít. Použít tak tuhle třeba. Použít, která je nejužší. Skvělý. Ta byla špatná. Mhm.
To je, kdybys mluvil o bývalce. Taky špatná. Ne! Teď jo, co? Tohle je dobrá. A teď mluvíš o současné, to je fajn. No jasně. Já myslím o svojí. O svojí? Jsi hovado. Když to není moje máma, tak je to v pohodě. Tak víš, že není. Tati? Ne! Aha, tref se. Já, Jamka, já jsem četl Jirka 18. Dobře. Lol. Tak si to... Super. Mhm, jo. Ano. A jezdí to nebo? Jezdí, no, jezdí to. Ale nějak málo. Nejdřív sem půjdu. Já půjdu nejdřív sem. Jo, ale ty ses aspoň trefil. Ne? Aha. Ty jsi to padlo to mezi času. Čau. Tě blokuju. Ty fič. No. Počkej, ale teď mě to tam jako nezapočítalo, ne? Ne. Cože? Mám to. Na nice. 4. Birdie. Jako fakt, na 4? Jo, a to jsem tě zvládl ještě vyhodit. Ty jo, tak dobře, já počkám. Hm, skoro. On se vždycky zastaví na tom boku. Mhm, jo. Jednou je má. Ne! Desetkrát moc. Díky Marku, fakt díky moc. Není zač, rád se stalo. A ani Filipovi to moc nejde, hele. To meleš. Jsi z nás prostě nejlepší, no, do díry. Já mám rád ty díry tady. Úžasný. Mhm, jo. Jo. A porty? Oh, škoda. To je hovno. Tohle je přesně ten moment, kdy člověk řekne konec předehry. In this moment he knew he fucked up. Ty jo, a zase tak po okraji. Ty vole, teď je to zase hodně, já si na to můžu vysrat. Ježíš, sorry. Křesťanský kanál. Do díry, jo. Porty, pojď, já ti věřím. Všiml jsi z toho, že Porty ty poslední jamky má vždycky na 14. Hele, třeba to zvládne, jo, ještě má jeden pokus. Neskákej! Do prdele. Nejsi Erko. No, tam ne, no. Nebo s... aha. To? Čas, čas! Je, hele, já jsem dostal svatozář. Křesťanský kanál. 98, to je skoro jako můj ročník. Hustý, tady si jinak odemykáte takhle i čepičky, takže jo, jo. Fajné. To se mi líbilo. Tak jo, tak já teda gratuluju Maroexovi k tomu, že vyhrál Porty. Neboj, budeš mít šanci to ještě nějak spravit. Počali jsme jedno video k Portymu, tak se můžete podívat. V každém případě děkuji vám za sledování. Jestli vám tahle hra líbila, dejte palec nahoru. A ti vím, že můžeme natočit další díl. A vám děkuji kluci za účast. Mějte se. Čau, čau. Děkujeme za pozvání. Mějte se. Ahoj.